Dobrý den, tady Pavel z e-shopu Filtry do konvice. Dnes si představíme jeden z klíčových doplňků pro váš kavovar, a to vodní filtr Vesper Aqua Clear. Tento filtr je plnohodnotným řešením pro všechny majitele kavovarů Philips a Saeco, které využívají systém Aqua Clean. Vydrží 3 měsíce nebo 250 litrů přefiltrovaných, vlastně co si uděláte kávy. Pokud máte na svém stávajícím filtru označení CA6903, je tento filtr přesně pro vás. To nejdůležitější je výkon. Jak už jsem říkal, tento filtr vydrží až 3 měsíce provozu. Taky vám ukážu, rozbalíme případně. Jo? Je plně kompatibilní s Philipsy samozřejmě a Saeco. Nemá to ani nějaké náročné vlastní instalaci, funguje jako běžný kavový filtr. Z vody zmizí chlor a nežádoucí pachy, takže vynikne skutečné aroma kávy. Ochrání taky váš kávovar, protože filtr účinně brání usazování vodního kamene, což je nejčastější příčina poruch kavovaru. Instalace je snadná a rychlá a díky němu bude kávovar v nejlepší kondici. Takže mrkněte na to Vesper Aqua Clear pro váš kávovar a můžete si ho vybrat jak samostatně, tak ve výhodných balení. Tyto filtry máme samozřejmě skladem pro vaše kavovary a odesíláme je hned po vaší objednávce, takže budou velmi rychle u vás a můžete pít čistou, chutnou, svěží kávu již druhý den od objednání. Tak vám děkuji, že jste toto video zhlédli a věřím, že tenhle filtr do kavovaru vám pomůže. Mějte se hezky a nashledanou u dalšího videa. Pavel z Filtry do konvice.